Jako první se vám představuje tento krásný, docela věkově nádherně namíchaný orchestr pod vedením Leo Zábranského. A když už hovoříme o tom namíchání tohoto krásného odpoledne přímo muzikou, tak zahájíme toto setkání přípitkem, skvělým přípitkem, kdo má rád tequilu, pojďme na to. Tequila, orchestr Leo Zábranského. Pavlovický Leo Express přijel dneska se svou muzikou a nebudem to nějak zdržovat, už to bylo řečeno hodně, tak pojďme na další písničku. Zaspomínáme si na jeden sitcom, který běžel na nejmenované televizi Nova, a ten sitcom se jmenoval Hospoda. Měla tam krásná úvodní písnička a my vám ji teď zahrajeme. Jaroslav Uhlíř a Do naší hospůdky. Tam si sedni s dětskama, jestli chceš. Do naší hospůdky vedou je tři schůdky, to je ten důvod, má milá, že já tam raz, dva, tři jsem. Z té naší hospody stoupají tři schody, že se jde tak těžko ven. Harmonika hraje tence písničku divnou, nejrůznější existence přitom jinou. A věku zas oči svítí po čase klibé. Nevím, čím to může být, asi pivem.
ach jo. Leoš Zábranský, solista této krásné písničky. Leošku, další věc tam máte? Další věc tam máte, takovou teď velmi oblíbenou píseň, kterou hrávají spousta orchestrů. A vím, že jsi mě prozradil, že tady se představí solista přímo k té písni. Záměrně neřekneme, jak se ta píseň jmenuje, protože předpokládám, že většina těch návštěvníků, kteří jsou tady nachystáni vás poslouchat, tak tu píseň okamžitě poznají. Jenom aby se nám představil ten solista, prosím tě pěkně. To je můj synek Leonard. Leonard, synku. Co tata, dobrý? Poslouchá tě? To je výborný. To jsme rádi, protože většinou vždycky poslouchají děti, ty rodiče, a u vás je to naopak. Tak se pustíme do té písně. Pojď, Leonarde. Tebe vystřídá zase další člen vaší rodiny. Vidíte, jak se nám to tady krásně představuje. Leoš Zábranský mladší, ten už hraje tam na tenor, ale Leoš Zábranský starší zaspíval a bude zpívat Maruška Zábranská píseň, kterou proslavila, nebo kterou výborně samozřejmě zpívala Ivone Přenosilová. A vy už tušíte, o co bude kráčet. Ha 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 ha!
však nechci žádnou lásku do mě. Přináší jen žal a bída je. Mám protiláce boty, ty chrání paní svou. Ty boty vždycky jdou a všechno hezké pošlapou. Poslední dáme bohužel. To jde krásný. Od kapely Divoký byl bohužel. Tak to dám na skočky, na nás to kosu mám, protože jsem řezník sám. Chtěl mít svístý a svědomí mám čistý, ale to už jenom jistotu mám, že nepůjdu sám. Ale už si bohužel nepomůžou, hej! Na řece to se přece může stát, kolikrát je člověk pomalej a nechce se mu stát. Pak potřebuješ přes vodu na cestě daleký, usneš chlapík, vyskočí asi tu na věky. Ale už si bohužel nepomůžou, hej!
duši ďáblu, lejstra krvavý, dokázat to můžou, hej, jej chtěl, ochabnul a slávnu, ale už si bohužel nepomůžou, ale už si bohužel nepomůžou, hej! Psali duši ďáblu, lejstra krvavý, dokázat to můžou. Hrej jej chtěl, ochabnul a slávnul, ale už si bohužel nepomůžou. Ale už si bohužel nepomůžou, hej! Psali duši ďáblu, lejstra krvavý, dokázat to můžou. Rej jej chtěl, ochabnul a slávnul, ale už si bohužel nepomůžou. Ale už si bohužel nepomůžou, hej! Leo Zábranský a Jo Express. Hudební Pavlovice Václava, Drámka 2018, děkujeme Lošku, díky. Moc taky děkujeme. Bohužel z vás dělá, což značí, že vám děkujeme moc krát a přejeme, ať se mladí muzikanti nadále baví, jednak jako koníčkem tu svoji muziku a také samozřejmě i v osobním životě, ať se jim daří.